Ahoj, tady Magda. Ahoj, tady Aneta. A vítáme vás u dalšího dílu podcastu Speciální poradny a tentokrát bychom se věnovali, co by měl slyšet každý rodič. Je to zajímavé v tom, podle mě, že ty jsi učitelka i maminka a já jsem jenom pedagog. To je hodně zajímavé. Ano, To je nejzajímavější na celém podcastu dneska. A tím to uzavřeme. Ne, že si myslím, že bude zajímavé, i když si myslím, že to máme podobně jako nastavené, ty věci, o kterých se budeme bavit, tak z pohledu jako učitele a z pohledu rodiče. Ale myslím si, že my na to téma máme příspěvek na Instagramu, když jsme to sepisovali, tak se potom můžeme podepsat obě dvě, že jsme vybrali a vypichli to nejdůležitější. A ještě nám pověz, Magdo, jak se dneska máš? Já se mám skvěle, já jsem tady s tebou, nahráváme podcast, takže já to mám vždycky takovou jako radostnou chvíli. Ještě teda s ohledem o tom, že jsme se bavili před chvilkou mimo záznam, takže my se vždycky spolu velmi zasmějeme. To je pravda. Ještě tady máme takové dozvuky naší předchozí debaty, která byla peprná. A tekly slzičky od smíchu. Takže to je jedno. Takže jsme se vyklidnili a jdeme na to nahrávání. Jo, protože to by bylo na jiný podcast. Takže, co by podle tebe měl slyšet každý rodič? Podle mě by to mělo být to, že by dítě mělo mít nastaveno určité hranice a mělo by je respektovat. Nebo respektive takhle, mělo by být vedené k tomu, že jsou nějaké jako mantinely, jsou nějaké hranice, kde to dítě může a nemůže. Protože školní prostředí vyžaduje dodržování určitých pravidel a hranic. V momentě, kdy máme děti, které od malička nejsou vedeny k respektování nějakých tady těchto jako hranic, nebudu úplně jako konkrétní, tak potom přichází velký problém s nástupem do školky. Myslím si, že to je náročné téma, protože... Já si myslím, že není to úplně populární v dnešních jako i co se týče mých nějakých jako okruhů rodičů, s kterými já myslím tím známých, mých jako kamarádek a tak dále. Dneska v dnešní době to není úplně trendem. Jako nastavovat hranice. Já si spíš vlastním dětem? Nebo já mám pocit, že buď je to extrém, ale úplný extrém, anebo nejsou žádné. Jako málo kdy se setkám já s tím, že by to tak nějak jako dávalo smysl a je to tak nějak jako přiměřeně nastavené. Myslím si, že to je na druhou stranu strašně důležité a je to téma, kterému, já nevím, já mám pocit, že by se to mělo fakt jako učit na školách, jak potom jako fakt mít papír na to být rodičem, protože to, co já občas vidím, ale to je jiné téma, ale co se týká jako hranic. Já si myslím, že to se nebavíme jenom o škole, ale bavíme se jako o celém životě, protože určitě každý učitel zažil dítě, které ty hranice nemá a vlastně jenom hledá. Za mě to jsou vždycky jako ty nejzlobivější děti, které na sebe, ano, může to být pozornost a všechno, ale taky i děti, které mají tu pozornost neustálou, velikou, mají milion podnětů a rodiče jim cpou úplně všechno horem dolem. Ale nikdy jako nenarazí a ty hranice nemají nastavené, tak jsou strašně v životě jako nešťastné za mě, protože vlastně neví, kde to končí. A tak celý život jenom zkouší a hledají, kdy dojdou na ten konec. No? Je tady důležitý rozhodně ten vztah rodič a dítě. Protože v momentě, kdy, a hlavně i jako oba rodiče, protože zažila jsem situace a příhody, kdy každý rodič to měl jinak, byl například jako tvrdší ten táta v těch hranicích, nastavoval je jako velmi přísně z pohledu té matky a ta je zase měla jakoby rozlítané. A potom vlastně ve výsledku máte dítě, které přesně hledá hranice, zkouší, kam až může zajít a tam potom jako my vlastně jako škola
nemůžeme zajít úplně do nějakých jako detailů a tvarovat to dítě a ty hranice by měly být v prvé řadě nastaveny z té rodiny. Ale souhlasím s tím, že je to opět kontroverzní téma, protože já si myslím, že ve společnosti teďka hodně rezonuje to, že podobně jak je respektující výchova, nevýchova, já si myslím, že od každého je dobré si vzít něco, používat jako selský rozum, protože každý rodič zná své dítě jako nejlépe ze všech. Na druhou stranu, myslím si, že někdy si ty rodiče přejímají věci, které úplně nedávají smysl a pak je aplikují na své děti. Jakože dítě je to, které rozhoduje vlastně úplně o všem. To se stává velmi často. Já jsem zažívala i situace, kdy dítě je normálně jako fyzicky a byla to normální jako zajištěná rodina, fungující rodina, zaměřená na celkový rozvoj těch dětí, miliarda kroužků, prostě všechno zalité sluncem. Maminka velmi hodná, ale děti prostě jí byly schopné jako skopat v šatně. To se mi stalo. Teda. No, protože tam ty hranice prostě nebyly a samozřejmě, a to tak prostě bývá, samozřejmě nebyla jsem maminka, byla jsem paní učitelka, ale já jsem ty hranice jako vyžadovala. Takže jsme je tam budovali a to dítě, a já vím, že půlka lidí se mnou nebude souhlasit, to dítě bylo spokojenější a cítilo se bezpečněji, když bylo v té školce, kde ty hranice byly nastaveny. Protože takhle ono jenom pořád zkoušelo, kam ta matka ho ještě pustí, co ještě dovolí. Takže za mě, pokud jste rodiče a chcete mít spokojené děti, nastavujte jim ty hranice, protože ty děti potom v životě můžou být taky jako nespokojené. Vím, že další věc, jsem měla holčičku jednu a ona šla na alternativní školu. Mně třeba alternativa jako je blízká, jako Montessori prvky a tak dále, ale někdy mám pocit, že už to úplně neplní účel, ale to je jedno. Každopádně záleží, kdo to jak dělá a jak se tomu věnuje, ale vím, že mi popisovali situaci, kdy ona se rozhodovala, s kým bych v té třídě chtěla být, jako s jakým panem učitelem nebo paní učitelkou a vlastně ani nikoho nemusela pozdravit a skakala těm rodičům po hlavě a oni všechno říkali, jako, že jí se ale vyvíjí osobnost. Já vím, že my v tomhle nejsme úplně trendy, si myslím, ani jedna z nás. Jako za mě pořád to dítě má být vedeno a nejvíc, jako co se učí, tak je nápodoba. Takže já věřím, že když vidí u rodičů, jako že se slušně chovají, zdraví a že ty hranice má, protože i rodič má hranice nastavené a ví, jak se má chovat třeba ve společnosti. Samozřejmě. No já ti do toho skočím, já si hlavně myslím, že to školní prostředí je, bude to znít tak jako asi možná pro některé jako zvláštně, ale to školní nebo samotná škola a to její prostředí je opravdu jako škola života. Protože ne vždycky si vyberete toho, s kým chcete spolupracovat ve svém dospělém životě. Ano. Ne vždycky si vyberete, co budete chtít dělat ve svém dospělém životě. A ne vždycky budete vy ten, kdo určuje pravidla. A ne vždycky budete mít nad sebou někoho ve vedoucí funkci, kdo vám nechá volné pole působnosti. Takže já zastávám názor, že jako jasně, buďme na jedné úrovni, respektujme se navzájem, ale respektujme tedy i ta pravidla a ty hranice, které jsou dané, protože potom vlastně v tom procesu, v té výchově a v tom vzdělávání se často jako setkávám s tím, že jenom já musím respektovat jako to dítě, ale to dítě už nemusí respektovat jako nějaká pravidla a jsou mu neustále předhazovány nějaké jako výjimky, jo? Což si nemyslím, já neříkám zase, jako berme to trošku individuálně a já samozřejmě každé dítě beru takové, jaké je, ale nějaká jako hromadná udržitelnost těch pravidel by tam asi jako měla být, protože když to třeba přejmu jako na dopravu. No, teď jsem to chtěla říct, no. Tak každý známe ty pravidla. Ano, a v momentě, se jimi řídit. Tak, kdybychom je nedodržovali, anarchie. tak jde o život. Ano. Tak jde o život. Tak proč jako nějakým způsobem to jako neaplikovat v té výchově a v tom vzdělávání? Protože tam jde taky o život. Bohužel na celý život. No, je to tak. A myslím si, že když budeme dětem jenom vlastně umožňovat to, co chtějí, tak je to vlastně na ten život vůbec jako nepřipraví. A to je další věc.
V momentě, kdy to dítě má hranice od malička, tak za mě, a viděla jsem to nesčetněkrát, mu tím vlastně děláte ten život do budoucna. Protože přesně jak říkala Magda, ne vždy se vy rozhodnete, ne vždy všechno bude podle vás. Já chápu, že rodič chce dát dítěti úplně to nejlepší. Já tomu naprosto rozumím, měla bych to stejně. Myslím si, že je dobré, jak říkám, od každého si vzít něco, ale v momentě, kdy dítě není schopno respektovat něco, co je nastavené, tak prostě bude mít za mě jako celoživotní problém. Protože pořád žijeme v nějakém systému, pořád se vzájemně musíme respektovat a pořád se řídíme nějakými jako pravidly. Takže za mě je opravdu důležité dětem nastavovat hranice a říct, ne, tady už ne. Já souhlasím a v tom vzdělávání já to celkem jako často aplikuji, často to používám a často se o tom s dětmi bavíme v tom slova smyslu, že děti neustále mají nějaké požadavky na mě, na výuku, na formu, jak jim předávám jako učivo, co budeme dělat v tělocviku. Neustále, to je denně nějaký požadavek na něco od někoho. A já jim vždycky říkám, OK, já s tím nemám problém, ale když potom přijde chvíle, že já něco od vás požaduju, tak přece vy byste teda taky měli respektovat to, co se tady po vás chce, jako z mého hlediska, když já vám vyhovuju v tom, co chcete jakoby po mně vy. Jo, a tam je potom hezky jako vidět na těch dětech, jak oni si to jako zvědomí, protože pak se o tom samozřejmě jako bavíme. Jo, no vlastně jasně. Jo, protože ono je strašně lehké jako překračovat ty hranice a nerespektovat vlastně to, co chce ten druhej. Je to strašně jednoduché, jako být bezohledný a dělat si vlastně, co chci. To je jako nejvíc easy věc na jako celém našemu jako chování, ale udržovat hromadně ta pravidla, tak to je strašně těžké. To je strašně těžké a je to prostě potom jako hezky vidět, když se člověk baví s těma dětma, že jim to jako docvakne. Jo, vlastně ano, my bychom měli dělat tohle, protože vy zase děláte tohle, jo. Já si ale hlavně myslím, že pro ty děti je to strašně zaprvé čitelné potom, bezpečné. Rozhodně. A ví, co mají jakoby čekat, jo. Takže já se vůbec nedivím, že ty děti právě, které toho mají moc a neví, kam ještě můžou zajít a nemůžou, kdy už jako jim je řečeno ne, nebo ještě můžou překračovat ty hranice, že zlobí a zkouší a pořád jako testujou ty hranice, protože oni neví, kam až můžou zajít, tím pádem neví, kde je to bezpečí nebo nebezpečí. A to je za mě jako základ, protože když na to ty děti si navyknou, tak oni přesně ví, co mají očekávat a je jim v tom dobře. Já chápu, že ne každé dítě to samozřejmě sformuluje takovým způsobem, ale já prostě vím, že u nás jako v předškolním vzdělávání v momentě, kdy byly nastavené hranice, tak ty děti se prostě cítí jisté. Oni ví, co mají očekávat, oni ví, co bude následovat. K tomu se váže nejen důslednost za mě, že opravdu ve školství za mě, co se řekne, to platí. Nesnáším sama a hlavně nemám ráda i u kolegů, když někdo pořád jenom o něčem mluví a vyhrožuje, ale nikdy nic jako neudělá. Když neustále opakuje, co bude následovat, co bude, ale nikdy to vlastně jako k tomu nedojde, takže děti nebo žáci musí... Následek tam jakoby není. Přesně tak, takže důslednost a potom za mě jako férovost, že to musí být jako spravedlivě nastavené, určitě. Což ty si řekla, že když já to dám vám, tak vy to musíte dát mně, což je nějaký vzájemný jakoby respekt. Tam je podle mě v tom vzdělávacím procesu důležitá i nějaká rutina, protože na třeba konkrétně jako, co já mám zkušenost, tak ono, když se něco zavede, tak už je to jako zautomatizované. Ano. A ono je i hezky vidět v momentě, kdy nastane nějaká změna. Něco vypadne, nebo se něco udělá jinak, tak ty děti hned reagují, ale teď to má být takhle. Teď to není správně. Jo, i jako hned si to zvědomí, že takhle ne. A sami to jako vnímají. Takže hranice jsou za mě velmi důležité. Samozřejmě je teď jako otázka, kam kdo si ty hranice posune. Určitě. Ale jako mít je zdravě nastavené, komunikovat s tím dítětem, což je za mě jako taky jeden z důležitých jako aspektů té výchovy, ta komunikace. To je jako alfa omega, kdy taky jsem zažila jako situace, že vlastně nastal, dejme tomu nějaký problém a vlastně nastal úplně jako z ničeho, jenom proto, že to dítě vlastně to nevědělo. Nekomunikovalo. A buď to bylo v rámci školy nebo v rámci rodiny, jo, a vykrystalizují se úplně jakoby drobné detaily, ale na kterých něco jako závisí. Takže komunikace je za mě velmi důležitá a jako nepostradatelná i jak
mezi učitelem a rodičem. Protože v momentě, kdy v tom procesu toho dítěte, toho vzdělávání a výchovy toho dítěte nebude spolupráce a komunikace mezi rodičem a pedagogem, tak tak se to jako rozpadne a nebude to úplně jako dobré. Jo, co se týká ještě té komunikace, já vím, že jsem poslouchala pana Svobodu, což byl náš vysokoškolský učitel. Zdravíme. Ano, vzpomínáme. Doufáme, že někdy přijdete. Já neustále čerpám z přednášek, které, ano, dvojhlas. Jsme na tom stejně. Ano, milujeme ho. Samozřejmě neříkáme, že souhlasíme vždycky se vším, ale 80% si myslím, že bychom jako podepsali. Každopádně, co se týká i té komunikace, tak já vím, že on říkal, že ať si lidi tipnou ve věku, myslím, 12. Teď budu kecat přibližně. Kolik času si povídá matka se svým dítětem ve 12 letech? No. Za den. No, tak to bude asi jako v dnešní ale době. mimo, počkej, bylo to mimo školu a povinnosti. Protože, co si budeme, jako v momentě, kdy dítě začne chodit třeba na ten 2. stupeň, tak je to hlavně, co bylo ve škole, co máš za úkol, co si máš připravit, máš vynést koš, nevím, jo, co chceš uvařit a... No taková ta operativa. Jo, to, aby běžná bylo rutina. zajištěno fungování domácnosti a té školy. A škola. No, tak a takže mimo tady tohle. Ježišmarja, tak já se bojím říct, protože to bude tak ty to zase úplně přeženeš. To bude žalostné. 20 minut. Jo, 20 myslím. Myslím si, že to bylo 20, když tak to ještě dohledáme. Mně se zdá, že to bylo 20 a otec bylo 10 se svým dítětem v tom věku. Myslím si, že tak nějak, jo, pohybujeme se prostě, což je hrozné. Za celý den. Jo, a fakt jako vyloženě o tom, já chápu, ježišmarja, to si pojďme říct upřímně, já když jsem byla v pubertě, tak taky jsem asi nepřišla domů, i když já jo. Já jsem přišla domů. Já myslím, že byli rádi, když těch 20 minut měli klid. Jo, to je pravda. To je pravda, ano. Moji rodiče byli v tomhle chudáci. Kolikrát si zacpavali uši, že tohle fakt slyšet nechtějí. Dívej, taky mám nějaké trauma asi. Ale nebo oni spíš. Oni mají trauma. Nebo jo, myslím si, že já jsem jako sdílela hodně věcí, ale když jsem neměla svůj den, nebo jsem byla klasická puberťačka, tak jsem byla zalezla v pokoji a všechno bylo nejhorší, nejčernější scénáře. Zajímali mě kluci a podobně. Ale jo, že mi přijde jako smutné, jako že ti rodiče vlastně... Je to normální, že se nějakým způsobem odcizíš, chceš se odtrhnout od té rodiny, chceš být s těmi vrstevníky a budovat ty vztahy. Ježišmarja, to je naprosto pochopitelné. Ale jako když přemýšlíš, co vlastně jiného řeší s tím rodičem mimo školu a povinnosti. Co se týká komunikace. Jo, tak to je zamýšlení pro někoho, kdo to poslouchá, je rodič a má třeba dítě, dejme tomu od 10 do nevím, 16, 17. O čem se za ten den bavíte? Jo, nebo kolik času vůbec spolu strávíte? Teď doufám, že někdo z toho nebude smutný, ale víš, jenom jako to jsou za mě, já nevím, já nemám děti, ale za mě to jsou věci, na kterými jako běžně nepřemýšlíš. No to ne, já právě teď vlastně celou dobu, co ty mluvíš, tak já počítám minuty, kolik minut já promluvím se svým synem, nebo komunikujeme se svým synem za ten den. No. A já to vlastně jako asi nedokážu odhadnout, protože jsou dny, kdy se mluví jako víc, když to je normální, jo, má nějaké jako něco k řešení a zase jsou jako minuty, ježišmarja, dny, kdy zase toho je méně, ale myslím si, že se to jako hodně týká jako školky, protože ještě chodí do školky a tam vlastně velkou část toho dne tráví, tak... Já si ještě myslím, že je rozdíl školka a škola. Protože školka, tam si hraješ, máš tam kamarády, něco vytváříš, děláš a to je fakt taková první socializace toho děcka. Když to na té, dejme tomu, 2. stupeň střední, jo, tam si uděláš povinnosti, ale nerozebíráš prostě. Jasně. Jako je fakt, že já třeba jako z mého dětství, to je přesný, já si pamatuju větu, co bylo ve škole. Co bylo ve škole, to byla jako klasická otázka, když už jsem potom byla jako starší. Tvoje odpověď byla stojí. Nebo co škola, ano, tak prostě škola stojí v pořádku, jakoby nic. Ale já trošku se snažím nad tím
jako pracovat a ptám se třeba toho syna, co se mu třeba povedlo za ten den v té školce. Samozřejmě otázka, co bylo na oběd. Tak to jsou naše nejoblíbenější otázky. Nebo, co bylo na oběd, jestli si to popiš vzpomene. mi to. A nebo jestli bylo něco, co se mu nelíbilo. A můj syn podle mě je trošku v tomhle po mně, protože většinou odpovídá jako, že nic, jako vlastně norma. Moje dítě vlastně trošku kopie mě. Já jsem se moc jako nikdy na ty otázky nevyjadřovala. Přesně jsem řekla jakoby neutrálně, jo, dobrý, nic, prostě nebo škola stojí. Mě. Ano, asi jsem byla opak tebe. Já jsem možná těch 15-20 minut reálně jako odvykládala. A taky jsme spíš jako řešili operativu, ale když si na něco jako rozpomene, nebo mu něco jako připomene, nebo se mu něco rozleží v hlavě, tak přijde a začne úplně jako vykládat, aniž bych já věděla, k čemu se to jako váže. A až na nějaké jako návodné otázky já přijdu, že to je třeba týden stará informace jako ze školky. Kterou ti říká zpětně. Kterou mi říká jakoby zpětně, že on jako není úplně... A já jsem to měla jako to stejné. Až jsem jakoby chtěla nějakým způsobem se jako otevřít nebo něco jako pořešit, tak potom jsem teda přišla. Takže asi je to i určitě jako na povaze toho dítěte. Ale samozřejmě myslím si, že tady mají v dnešní době vliv sociální sítě, mobilní telefony a více jako času trávíme na těch v tom online prostředí a sama to vnímám i na sobě. Jako sama to vnímám na sobě, že já když si chci vlastně jako odpočinout po práci, tak vezmu ten telefon, scrolluju chvíli, prostě to dítě mě jako, jo, prostě to, ano, přesně vypnu, potřebuji jako vypnout. A když jsem jako hodně unavená, tak to teda jako lehnu na gauč a žádné sociální sítě mě nezajímají. A nebo usnu. Aha, jo, teďko máme konec školního roku, takže já jako i se stává a teď mám jako extrémní týden, kdy jsem fakt jako unavená, takže já přijdu z práce, lehnu si a na hodinu třeba spím. A fakt jakoby potřebuju to a cítím, jak to tělo je jako vyčerpané. Takže jako, no, nedokážu vlastně říct, nakolik jako ta komunikace je jako u nás, ale snažím se jako na tom pracovat třeba ve formulaci těch otázek. Abych jako je pokladala trošku jinak, než ono je to strašně obecné, co ve školce. A tak ono... Ve školce, to je takové, jako jak na to odpovědět. Tam toho bylo samozřejmě, ježišmarja, protože se ptáš, když tam toho bylo jako strašně moc. To kdybych ti měl vyjmenovat, tak panebože jsme tady ještě týden. Ale je pravda, když to jsem vždycky zažívala v šatnách, takové ty typy rodiče, když přišel třeba nějaký tatínek, tak co, dobré? Jo, dobré. Konec. Jako dívej, někomu to vyhovuje přesně, každé dítě jiné, třeba přijde za hodinu, za 2, ježišmarja, já do toho nevidím. Proto si myslím, že je právě důležité znát to své dítě, vědět, jaké jsou ty rituály doma, jo, jak to dítě komunikuje a tak. Ale je někdy dobré si podle mě jako nad tím zapřemýšlet, jak vůbec probíhá vaše komunikace s vaším dítětem, protože to je klíčové na celý život, jestli umí komunikovat, problémy neumí a tak dále a tak dále. My to potom poznáme samozřejmě v té škole, protože komunikace bychom mohli být přesně, to se pozná. To se pozná. Poznají se i děti, které mají nastavené hranice, děti, které nemají nastavené hranice. Děti, které komunikují a mají pozornost. A přesně mám jako děti, které cokoliv se v té škole stane, tak ten rodič to ví. A pak mám jako děti a rodiče, ať se stane cokoliv, tak ten rodič to neví. Jo, jakože někdy jsou jako situace, že říkám tak, co, už to řekl tý mamce, jak to budeme řešit, tohleto. Nic. Já jsem jenom prostě chtěla ještě doříct v té šatně, jo, protože všeho s mírou, protože jsem znala i rodiče, co přišli. A co jste dělali? A co jste měli na oběd? A co si maloval? A líbilo se ti to? A to dítě vlastně ani neodpovědělo. Nestihne, protože už je další otázka. Teď sama zrychlila hlas, jak jsem z toho úplně nahypovaná. Ale všeho moc jako škodí, jo? Takže zase jako odsaď pocať za mě nechte prosím vás ty děti to doříct, protože nejlepší je, když dítě vám začne formulovat větu, mu to trvá. Je to o trpělivost. Za mě, já nemám dítě, ale vím, že to je trpělivost. Ano, víme, že byste měli rychleji uvařené, rychleji nakoupené, rychleji byste to dořekli za něj, ale nechte ho to říct, protože trpělivost je podle mě to jako, ne? Ty jsi maminka. Já jsem maminka a určitě
To je za mě jako strašně důležité, takže nechat to dítě, ať prostě si to dořekne, zkusí, uvaří, upeče, nevím, samotné. Další věc, to vždycky bylo moje oblíbené, když mi přišli rodiče říkat, co jim doma dítě říkalo, že děláme v práci. Jakože, no, paní Štolka nám to říkala všechno, co vy tady, jak jste, já nevím, prostě, jak jste se tam povídala, nevím, s paní uklízečkou, nebo nevím, něco prostě. A já říkám, no vidíte to, nám taky jako povídá, co vy jste dělali teďka v sobotu o víkendu. Takže tím chci říct, milí rodiče, když vás dítě informuje, tak nás taky informuje. Jenom ať je to jako na obou stranách, tak maminka byla trošku zděšená, zasmáli jsme se tomu samozřejmě, ale jo, že když dítě informuje na jednu stranu, tak většinou i na tu druhou. Ano, přesně, jsou různé typy dětí a někdo je velmi sdílný, někdo zase spíše jako uzavřenější. Ale je to samozřejmě jako práce toho rodiče naučit komunikovat problémy nebo i jako běžné věci a vědět o svém dítěti. Takže i trpělivost a nápodoba za mě taky jako důležité věci při výchově, jo. Že já mám taky velmi oblíbené, co jsem vždycky říkala studentům, že mám strašně ráda, když se rodiče rozčilují, jak často jsou děti na tabletech a nebo mobilech, nebo a sami prostě odpovídají dítěti s mobilem v ruce a jenom jako jedou, jo. Ježišmarja, já taky jsem na mobilu, taky jako jsem na počítači, je to úplně normální, ale jako nemůžete se zlobit na někoho za to, co sami děláte, jo. A zároveň, když ty děti potom někdy v té školce nebo škole zlobí, tak bohužel taky někdy přejímají jako vzorce od svých jako rodičů. A není to o tom, že dospělý si to může dovolit, to dítě tohle nepochopí. To se mi taky stávalo. Bylo to s takovými jako nepříjemnýma věcma, ale stávalo se mi to v práci. Jo, jako přesně, to dítě vlastně jenom zrcadlí ty naše návyky a to naše chování, protože já jsem celkem jako nedávno byla úplně v šoku, když moje dítě, jemu se něco nepovedlo a on se dokáže vlastně jako naštvat sám na sebe. A něco se mu jako zrovna nepovedlo, stavil si něco s legem, nešlo mu to, pořád mu to padalo a najednou z něho vypadlo, já jsem úplně blbej. O jo. Co nejsi? A teď jsem se snažila jako zachránit tu situaci. No a nějakou dobu jako na to, mně se něco stalo, spadlo mi něco, nevím, jo. A říkám, že jsem kráva. A nejsi maminko. A teď to, ano, přesně. A teď to moje dítě, ne, teď to se stává. A mně se jako spojila tady ta situace s tou předešlou. A já říkám, aha, a jsme doma. No, jo, protože já hnedka jako, ano. Jako to si člověk ani neuvědomí. To si neuvědomí, to je úplně automatické, že si jako nadá ten člověk, nebo samozřejmě není to automatické, ne každý to dělá, ale já to teda dělám a zvědomuju si to vlastně skrz to své dítě. A během vlastně jeho života, když je mojí součástí, tak jsem se naučila jako spoustu věcí vlastně reflektovat, protože to dítě to opravdu jako zrcadlí. A zjistila jsem jako spoustu failů svých jako životních chyb, které jako by mám takhle jako zažité, že si člověk úplně nadá, jo, nebo když řídíme, jedeme a vlastně nic nejde, že? A nejde vůbec jako o nic, vůbec o nic. No, já bych spíš chtěla, ať tady zazní tvůj příběh o životním roztleskávači. Bylo to životní roztleskávač? To je ano, to je strašně hezká jako věc. Ano, Meditě je můj životní roztleskávač, protože ale to je zase asi to zrcadlení, jako tím, že protože vlastně, když takhle člověk dospělej řekne, že já jsem blbec, jo, nebo pane bože, to jsem debil, co jsem to zase tady jako napsal, tak vás to až tak jako neudiví. Ale když to řekne 5-6 leté dítě, nebo i jako tak když byl mladší, zarazí. Tak mě to zarazí, jako kde to dítě vlastně vzalo, jako že si řekne, že je najednou jako úplně blbej. Na jednu stranu je vám to líto, protože vy jste jeho rodič a nechcete, aby o sobě takhle jako vlastně mluvil. Na druhou stranu je to pořád malý dítě, pro boha, proč by takhle malý dítě o sobě mělo mluvit. A k tomu životnímu roztleskávači já mám dojem, byly Vánoce, perničky. Pekli jsme perničky a totálně prostě jsem byly je úplně podělala, nevím, kde se stala chyba, ale hnusný perníky jsem vytáhla z trouby. A něco takového jsem taky jako tenkrát prohodila, že jsem úplně nemožná, že prostě je to hrozný, že nebude žádný cukroví, že se na to můžu jako vykašlat. A to moje dítě udělalo to, že si kouslo do toho tvrdého hnusného perníku. A
Já si myslím, že ani jako to nebyl nějaký herecký výkon, že by jako to chtěl jako nějak úplně zahrát, že jsem úžasná a já nevím co. Ale kousnul do toho a říká, no ale to jsou ty nejlepší perníky, které jsem kdy jet. Oni jsou tak dobré, mami, jako to vůbec nebudeme vyhazovat, ty jsou úplně vynikající. No tak tenkrát jsem se samozřejmě jako rozbrečela jako štěstím, že prostě mám tady tohohle roztleskávače vedle sebe, který prostě tady tohle takhle dokáže jako člověka pozvednout tu náladu hnedka jako v ten moment, kdy jste úplně jako Vánoce, stres, dárky, je toho prostě hodně. Ale víš co, to je vlastně jedna věta, to dítě se nějak zachová a tobě to, jako dívej se, dneska je červen, doteď o tom mluvíme, byla to jedna věta, jedna chvilka a člověk z toho těží jako strašně moc. Já vím, že jsi mi to psala nebo volala, že jsem z toho byla jako úplně nadšená, že to je a vlastně jako o co jde, o nic, tak ježišmarja. Ale pekli jste spolu, byli jste spolu a on k tomu přistupuje takhle, což je to nejlepší, Pane Bože, do života. A to si myslím, že je ale taky jako důležitá hlavně autenticita v tom rodičovství, protože já ti do toho vlezu, ale myslíme autenticitu. A zase vylez. Jo, tak já teďka lezu. Jediné, co jsem ještě chtěla, když jsme u toho školství a komunikaci a to, že děti jako zrcadlí, nebo dělají ty roztleskávače, tak prosím vás, když chcete a dítě chodí rádo do školy nebo do školky a třeba jako pláče, nebo nechce tam chodit, nebo pořád si jako stěžuje na něco a tak dále, popřemýšlejte si trošku o tom, jak vy mluvíte třeba o tom pedagogovi. Protože se nám stávalo když potom, to jsme řešili, ale tak jako takovou interní záležitost na jedné školce, to je jedno. A vím, že tam jedno dítě prostě nechtělo, plakalo, bylo škaredé na tu paní učitelku, bylo to prostě nepříjemné celé. No a pak jako jsme zpětně samozřejmě zjistili, že doma to bylo kráva. No jo, takže pak se zjistilo tohle a jako člověk nemůže čekat, že přece my s tím dítětem nebo žákem trávíme strašně moc času. A já, kdybych doma poslouchala od toho nejbližšího člověka doma, že ten, u kterého já jsem jako v té třídě nebo školce nebo kdekoliv, že to je vlastně takový a makový člověk a moje nejvíc důvěryhodná osoba, což je maminka nebo tatínek, mu nevěří a takhle ho pomlouvá, no tak jasně, že bych se chovala takhle. To je jako zcela jako pochopitelné. Samozřejmě někdy prostě se setkáme s různými lidmi, ale ty děti to přejímají hodně. Jo, tak to je taky dobré jako vědět, že když pak někdy rodiče jsou překvapení, proč děti nechtějí nebo se nějak jako chovají, že to možná je reakce na to. A ono to ani nemusí být jako cíleně, že by to nějak jako a to jsem chtěla teď doříct. Jo, tak promiň, tak to dořekni. Ne, chtěla si říct, jako když jste maminky, kde třeba cítit, že ona to nezvládá, když ho dává do školky a to dítě plače. Jo. Že to nemusí být vyloženě, že by se takto jako, protože toto teda jako je úplný extrém, jestli se takhle lidé baví doma o učitelích, tak asi je na místě změnit jako školku, cokoliv, kam dáváte své jako ptě, když to teda jako úplně takhle jako nefunguje. No. Ale to dítě čte ty signály, ty emoce, takže ono to má my si můžeme, silnější, my si můžeme myslet, tady že tady jako hrajeme něco, že nás to dítě jako nečte, že to vlastně jako bere tak, jak my si představujeme, že to tady hrajeme, ale v momentě, kdy nejsme přesvědčeni o tom, že dáváme do rukou odborníkům, kterým věříme vlastní dítě, tak to prostě... To přečte jako velmi rychle a hlavně i miminko se rozhoduje na základě toho, jak to vnímá matka, ne? Rozhodně o tom bych mohla vydat knihu. Tak to bude další díl z pohledu rodičovství jenom. No ne, já se tě budu ptát a ty budeš já si prostě myslím, že jako jsem o tom přesvědčená. Pokud je tam ta citová vazba, tak to dítě kopíruje rodiče. Ty rodiče taky si to chtějí nebo ne, tak taky. Přesně, pokud je tam ta vazba pevná, tak jako tam to neobčuráte, to nejde. No. Takže být autentický, co se týče jako rodičovství. A hlavně to je pro ty děti čitelné. Ty děti ví, na co se mohou spolehnout, protože dítě čte, já teďka nevím, do kterého věku, ale čte na základě mimiky a v momentě, kdy vy mu tvrdíte, já nepláču, ale teče vám slza, tak to dítě je v rozporu a neví, co se děje a potom má jako ve starším věku problém číst emoce. Takže
Tady to je taky strašně důležité, jo. Jako samozřejmě chápu, že asi nebudete 5letému dítěti vysvětlovat, jak vás podvedl partner a odešel třeba k partnerce a budete s ním rozebírat majetkové vyrovnání, jo. To je jako... jako autenticky odsaď pocať, ale... Tak určitě, já jsem za, jako a ta autentičnost je na místě, ale v rámci věku toho dítěte, co je schopné, čemu je schopné, ano, porozumět a co je schopné unést. A takhle. Moje děti ve školce to znali, když jsem prostě přišla, neměla jsem svůj den, tak prostě někdy já jsem zastánce, než to lámat přes koleno, tak ať ví taky, že i já jsem člověk, i já můžu mít třeba, já nevím, bolesti hlavy nebo břicha nebo cokoliv, ale prostě do práce jsem musela. Tak jsem si je posadila, řekla jsem, že dneska jako nemám prostě dobrý den a že mi třeba jako není dobře a že vím, že jsou jako hodné děti, že to... A to si měla vidět, to byly nejhodnější děti na světě. A kolikrát to ani člověk nemusí říkat a oni automaticky vycítí, když tam je vazba. To jsem chtěla říct, že když už má člověk potom jako navázaný ten vztah s těma dětma a má je už nějaký jako pátek, tak ani nemusí vlastně nic říkat a ty děti to vycítí a chovají se podle toho, aby vlastně nepřidělávali nějaké starosti tomu učiteli. Takže to jako velmi, velmi vycítí a myslím si, že i učitel musí být jako autenticky a čitelný. Stejně jako ten rodič, jo, přitom jako samozřejmě tam je silnější vazba u těch rodičů, ale ten učitel je jako druhá osoba, s kterým to dítě teda je... Mně je sympatický, i když to je z alternativy, ale mně je v tomhle sympatický název jako průvodce. Jako určitým způsobem je to průvodce do dalšího jako dospělého života, do vzdělávání i do té výchovy. Jako je, ale ještě vím, že mě kolegyně v poslední práci hodně kladla na srdce. Samozřejmě můžeme se bavit o práci s chybou a tady tyhle všechny věci. Já si myslím, že časem budeme probírat, jo, co někdy ve školství je tabu, ale mě strašně kladla na srdce. A já jsem to věděla, ale fakt ona o tom mluvila pořád. Ať to dítě, ať mám jistotu, že mě chápe. Víš, jakože mu řekneš třeba, já nevím, jak jsme se bavili o těch hranicích, když uděláš tohle, tak bude následovat tohle. Ona, ale ověř si, že to dítě ví, co po něm chceš. Jasně. Jo, a to taky bereš jako samozřejmost, ale ona mi to tak moc omílela, že já fakt jsem nad tím začala jako více přemýšlet a fakt jsem ty věci zjednodušovala, zkracovala. To dítěti stačí... jako praktikuju běžně, protože ono nestačí věc jenom říct. Ano. Ono ji musí člověk rozebrat a potom ještě chce, aby to ten žák nebo ti žáci vlastně řekli svými slovy, jestli jako jsme na stejné vlně, jestli jsme se pochopili. A potom ještě nejlépe to aplikovali hned. No, ať si to, to už je jako takový vyšší level, ale tak by to mělo být, to jako mám zkušenost ze školství, že tohle se jako musí nefunguje. Dělat, protože nestačí jenom mluvit. Bohužel řada našich kolegů si myslí, že... To stačí, ale ono to nestačí. Jo. Jasně, ano, asi přesně, jako no. Ale pořád, kdyby mluvili, tak je to dobrý, než dneska, co si budeme, dneska je to hodně o tom, že se pustí prezentace a to by mě zajímalo, i když jsme dneska u rodičích, že? No dobře, ale já to hodím do placu. Kolik učitelů, ale to je spíš druhý stupeň střední škola, si fakt jako povídá se svými žáky? I když to je to téma, i když to je to učivo. Já třeba na té vyšší odborné, já fakt jako se snažím mezi něma chodit a ty věci s něma jako probírat, jakože komunikovat s něma, že to není jako monolog, ale je to opravdu dialog. Nejen, že ta práce mě potom jako více baví, mám hned zpětnou vazbu, člověk i pozná, jestli ti lidi na to reagujou, jestli je to baví, nebaví. Ale hlavně není to jenom o tom, že tam překlikávám prezentaci a teď tam čtu jenom prostě zásobu slov a pak jako odejdu, ale že opravdu mají ten prožitek a že ty věci spolu můžeme probrat. Já si myslím, že tohle se dá aplikovat úplně na jakýkoliv předmět. Zažila jsem i matiku naprosto přesně jako kontaktní předmět, který já jsem v životě neměla vůbec jako ráda, protože vždycky matikářky a vůbec jako ten obor matika mi jako nikdy nedával smysl, až jako teď v dospělosti, když ji sama učím, ale vlastně jsem ji jako nenáviděla a většina jako matikářek, tímto se omlouvám, ale pro mě to nebylo nikdy osobní. Až jednoho dne se něco stalo s matikařkou na mojí střední škole a získali jsme supl,
který byl úplně, to bylo něco úplně jiného. Přesně najednou začala chodit mezi náma, vysvětlovat nám to, vlastně nám řekla, no ono tohle jako není zas až tak důležité, abyste si dokázali spočítat, když budete vařit pro 12 lidí na rodinnou oslavu svíčkovou, kolik máte koupit kilo masa. Praktické do života. Úplně jiný rozměr toho předmětu. Najednou si říká, ježiš, to je vlastně a to je vlastně strašně důležité. Takže si myslím, že ano. A hlavně si myslím, že to je jako o osobnosti toho člověka, protože můžete mít člověka, který sám chce sednout, zapnout tu prezentaci, odklikávat to, nebo film, jo, cokoliv. A jít domů. A mít jakoby v uvozovkách splněno, ale ve výsledku já, když jakoby vzpomínám, a že jich bylo teda málo, takovýchhle učitelů, na který já se jakoby pamatuju, který vlastně mi předali ještě víc, ještě za obzor jako toho předmětu, je strašně málo. Já si vzpomenu 2. Ne. No, tak jak říkám, málo. Když beru vysokou, tak dobře, 3, 4. 4 na vysoké. Uh-huh. A střední škola obou. Tam jako ne. Na střední 1, možná. No mám to dost podobně. A jako tak spíš já jsem nebyla pajdák, že? Ale... To je asi jedno, ale... A byl to, promiň, jenom byl to externista. No. A na vysoké to byli externisté, kromě svobody. Jo, takže lidi prostě z praxe. Lidi z praxe, no jasně. Ono, to málo jako kdo... taky dává smysl, že... Jo. Tam se člověk stavěli se k tomu dozví, jinak. Ano, já jsem na té vyšší odborné taky jako externista z praxe, což se snažím jako dělat. Takže je jich málo. Je jich málo, ale děkujeme za ně, protože... Ano, komunikace, jako, autentičnost je jako klíčová v tom výchovně vzdělávacím procesu. Mm-hmm. No mě napadá, když jsme u té komunikace, tak mě napadá právě ještě jako, když se bavíme o těch dobrých učitelích, jakože zpětně až doteď na ně vzpomínáme, jo, pan Svoboda, u tebe to je kolik, 10 let? Co si ho neměla? 11. No, 11. U mě to je 5-6 let, asi tak. Tak ještě vím, že když jsme u toho, jakože ti někdo zůstal v té hlavě a zpětně to celé reflektuješ, tak mě vždycky napadá jako, dneska se hodně jako chválí děti. Jo, jsi nejlepší, jsi šikovný, prostě dosáhneš toho nejlepšího na světě, jedeme na výkon, samé jedničky. To je jedno, že to neumíš, hlavně, že máš jedničku. Ale to tak je. No, je to tak. Je to tak. Takže chválit do konkrétna. To bylo oblíbené téma pana Svobody, to si pamatuju, kdy je pravda, že v momentě, kdy budeš, on nám vždycky říkal, vám to říkal určitě taky, poslouchá holčička ve školce, jak je princezna, nejlepší, nejúžasnější, nejdokonalejší, prostě všechno zalité sluncem a přijde do první třídy, tam sedí 6 dalších princezen. Tak je průšvih na světě. Které jsou nejdokonalejší, nejskvělejší a všechno je zalité sluncem, tak je asi něco jako špatně. Vím, že nám vždycky říkal, ať opravdu si dáváme pozor na to, když dítě chválíme, myslím si, že to se to může aplikovat jak na rodiče, tak učitele, to je krásný obrázek. To si hezky namalovala. Ne, ty jsi nejlepší, ty jsi skvělá, úžasná. Samozřejmě můžete si říct takové věci, ale Mně vědět... se i osvědčilo, když ty děti chválím takhle do konkrétna, že jim to jako dá daleko víc. Protože když člověk řekne, ty jsi šikovná. No tak ti to nic tak neřekne. Jako díky, tak, čau. Tak si myslíš, že jsi nejlepší úplně ve všem a pak máš problém. Ale když já řeknu žákovi, tyjo, jako dneska, protože třeba postava je úplně pro některé strašák. Dneska zrovna jsme dělali přání ke dní otců a měli namalovat tatínka. Pro většinu dětí, jako třeba 90% opravdu to byla velká výzva. Nakreslit vlastního tátu. Tam zněly najednou věty, já nevím, jak vypadá. Já nevím, jaké má vlasy. Já jsem ho neviděl. Kdo je jako prosím. Říkám, tak zkus jako, jo? Kdo je můj táta? Můj táta, že není můj táta. Je pravda, že my s Magdou máme rádi černý humor. Ale jako fakt to bylo, já jsem stála s otevřenou pusou, říkám, ty bláho, tak toto, jako tohle ne. Tak teď člověk jako musí trošku namotivovat, jak ten táta vlastně teda vypadá. Ale tam jako to byl fakt jako velký úkol pro ně nakreslit vlastního tátu.
Protože ta mužská postava je fakt jako těžká. To by bylo těžké i pro mě. Ano, mužský oblič. No já jsem potom vlastně kreslila svýho tátu a i pro mě to bylo těžké. No vidíš. Je to jako těžké, je to náročné. Je to těžké. Je přece snazší nakreslit tu maminku. Že má vlasy Protože dlouhé. to je prostě holka, ta dívčí postava a Asi dívčí jo, obličej asi se jo. kreslí tak nějak jako snaž. A já, i když jsem nakreslila toho tátu, tak to No. vypadalo jako holka. Takže mámu. Ale já jsem to jako zesměšila. Říkám, jo, dívejte, taky mám prostě tady Maminku. taťku s pusou, který vypadá, že jí má namalovanou rtěnkou, jo? Ale jako tak co? Tak přece taťka to ocení, protože jsem se snažila. Protože jsem se snažila. Říkám, tak zkuste se snažit taky. Motivace. A ty děti se snažily a pak to za mnou chodilo, ty výkresy a konzultovali jsme a co ještě přidat a co ubrat a kde to vybarvit a tak dále. A když těm dětem potom řeknu, ty jo, jako dneska si fakt zamakal, dneska ti to šlo, vidíš, jak jsi to zvládnu, na začátku byly obavy a říkám, a vidíš to, takový hezký obrázek si namaloval a bál se z toho, že prostě nezvládneš mužskou postavu. Super. Tak to daleko víc dá tomu dítěti, protože tam je jako nějaký Vidíš, to ty jsi nejlepší. krásné to máš. Ale co? Kde? Jo, že tady Ano. fakt jakoby je vidět potom takový ten postup, ten Ale proces. teď to znáš sama u sebe, když někdo za mnou přijde. Anet, vy jste dobrá. Tak si řeknu, dobrá. Anet, mně se strašně líbilo, jak jste tehdy zpracovala tu situaci, jak jste volila slova a jak jste z toho vybruslila. Nevím, to jsem si vymyslela. Tak To se nestalo. běžně bruslím. Tak, Normální práce, normální den v práci tady tohle. tak víš, jako, tak to mi dá přece jako víc. No rozhodně, protože to ta všichni známe u sebe, konkrétnost, to, že přesně. víš, za co to Přesně je, za tak. co tě ten člověk chválí. Proto ale potom v tom životě, a to je strašně důležité, ti lidi, já si myslím, že potom se neženou za něčím, co si myslí, že zvládnou, a oni to nezvládnou. Já vím, že to zní strašně, ale jo, ta míra těch psychických poruch, depresí a všechny tady tyhle úzkosti a tak dále, může částečně pramenit z toho, že oni jsou nastaveni, že by měli zvládat všechno, protože oni jsou přece ti nejlepší, co jim vždycky všechno šlo. Tak jak to, že prostě mě tohle nejde a furt se s ženou za něčím, co prostě nedává jakoby smysl, ale když odmala slyšit, jo, dobře, tak nevadí, ta čeština ti prostě nejde, podpoříme víc tu matiku, nějak to prostě uděláme, ale podpoříme tě v té matematice, na to si prostě dobrý, ty čísla ti jdou, logickou, nevím, já dávám příklad. Za mě to se vyvaruje člověk strašně moc věcem, takže ten přesah chválení do konkrétna je strašně velký. No, ano. A hlavně, jo, já jsem jako za, tohle by měl ale slyšet každý rodič, protože... Každý člověk. Ale hlavně rodič, protože nikdo není dokonalý. Já vím, že to zní jako klišé, ale nikdo není dokonalý. A já se to snažím dětem vtloukat dnes a denně jako do hlavy, že já mám jako moje velké téma je ta matika. A já jim to říkám jako... Ale to už jsme u práce s chybou. Ano, to jsme, ale je to, jako souvisí to i s tou chválou, ano, protože já si přece jsem vědoma toho, že nejsem dobrá v matice, ale jako kreslení. na tom svět nestojí, ale Přesně jsem dobrá tak. v nějaký jako další věci. Tam by měla být samozřejmě jako podpora toho, co nám jde a ne to, co nám nejde, abychom dřeli jako mesci. Ale já jsem četla krásné teďka, honem, já jsem četla teďka krásný příspěvek. No teď já nevím, jak to bylo, ale byl krásný. byl krásný. Ne, že jak se zachová člověk, když má dítě, kterému nejde matematika, ale exceluje v tělocviku. Posílíme matiku, protože ta nejde. Zaplatíme mu doučování na matematiku a na tělocvik teďka jako Uber. Ano. A správně by mělo být dobře, tak jako můžeme dát doučování, ale podpoříme tě v tom tělocviku, podpoříme to nadání. Mimořádně nadané děti probereme někdy jindy. Každopádně opět je to zrcadlení, ne všichni jsme dobří ve všem, což mě přivádí k panu Svobodovi. Opět dneska to je o panu Svobodovi. Zdravíme. Prosím vás, já potřebuju zase, ať tohle slyší, rodič, nerodič, pedagog, dítě, to je úplně jedno. Čím dříve, co bojíš, že? Je čekám. A to jsou slova pana Svobody. My všichni jsme originální. Pamatuješ si to? Pokračuj. To bylo na každé přednášce. Všichni jsme originální, nikdo z nás není jedinečný nebo výjimečný. Mhm. Já si to pamatuju, vždycky jsem z toho byla na to vysoké. Co? Já ne. Já nejsem výjimečná, já nejsem vyvolaná. Ne, jsem srandu, ale je pravda, že někdy... Ne, to je moc osobní. Ne, já to řeknu jinak.
Já nevím, Někdy... já neumím čistit čísličky, co ti lezou Mě toho v té hlavě leze. Že někdy jsem na sebe byla taky jako a musím být tohle a tohle musím zvládnout a musím dokázat a jo a ve všem prostě nejlepší blablabla. Na druhou stranu, čím jsem starší a čím víc jakoby přijímám, že jsem součást toho světa a že svět se netočí opravdu kolem mě, ale já jsem jeho součástí, mně se tak ulevilo. Jako zní to hrozně, ale já si myslím, že když stavíte dítě a ty jsi nejlepší a ty musíš a musíš ty to dokázat. tak jako měla, jakože... Já si myslím, že... Jo, byla jsi jako vyzdvihovaná, nebo jako byla jsi ta šikulka? Vlastně jo i ne. Já nevím. Ale... Dobře, to je asi na psychoterapii. Psychoterapie s Anetou. Ne, ale je pravda, že moji rodiče mě hodně chválili. Hodně, ale uměla jsem dostat jako ceres, když jsem něco fakt to, ale je pravda, že možná to do konkrétna tam chybělo. Že jsem hodně byla jako ty jsi naše, ty jsi prostě nejšikovnější, jo, ty jsi skvělá. Ježiš, no tak to je úžasné. Jo, hodně. V uvozovkách samozřejmě. Jo, ale hodně, zároveň jsem jedináček, ale jedináčci jsou skvělí a přestaňte říkat, že jedináčci se neumí dělit a jsou sobečtí. Mám takovou skvělou Magdu. Ano, já kamarádku. mám jedináčka, je skvělý. Úžasně, je to šikulka. Jo, vlastně, ty máš dítě taky. No, vidíš to. Vždycky všichni předhazovali. Každopádně možná na tom taky něco bude, ale čím dřív člověk opravdu pochopí a učí to dítě, a to je všechno se vším, to jsou zase ty hranice, to, že se vzájemně respektujeme a všechno, že jsme součástí a že opravdu, když se něco stane, tak země se nepřestane točit. Prostě ten život půjde dál. Samozřejmě nebudete dítěti říkat, no tak jestli ti něco stane, tak se země nepřestane točit. No, tak to úplně jako nepochopí. Ale víte, jak to myslím, jo? Že prostě někdy mám pocit, že ty rodiče na ty děti kladou už v nízkém věku tak velké nároky, které v životě nemůžou splnit. A pak se divíme, že ty děti mají prostě úzkosti a deprese už jenom z toho, že neplní to, jak je vidí ty rodiče, kteří si to vlastně ale ani neuvědomujou. A já bych vlastně tímto, jako to je strašně úžasné, teďkom si měla tu... Proslov. Ano, tady ten monolog, protože já vlastně můžu vlastně jenom jako poděkovat svým rodičům, že nikdy jako na mě nekladli žádné jako nároky. Nevím, jako vlastně zpětně, jestli to je i tohle dobře, takový ten úplně jako pravý opak toho, šikulkování a nekladení vlastně nároku, protože já jsem vždycky měla velkou vnitřní motivaci a nikdy to nebyla vnější motivace, jako ve všem, co jsem dělala. Ta jediná tě ale, a to je ono? A to je to, kdy já ti říkám, že vlastně nevím, protože já jsem byla chválená, ale vlastně mi vždycky rodiče říkali, že to je můj život. Ať se já rozhodnu, ať já udělám to, co chci, že já asi tak potom, jak jsem byla starší, vím, co je pro mě jakoby nejlepší. Takže tam byla velká jakoby podpora. Zároveň jsem byla chválená, ale vždycky jsem o tom rozhodovala sama. Takže proto nedokážu, víš, že nikdy jsem nebyla jako, ježiš, no tak doma mě zabijou. Ne, to jsem nikdy jako, ne. Já vím, že jsem dostala... A já jsem měla jako spoustu kamarádů a kamarádek, který to takhle doma měli. Že měli strach, když něco pohnojejí ve škole nebo ne, já jsem to někde. potřeba hned říct a řešit, já to nezvládám. A já jsem si říkala, Pane Bože, chudáci. Chudáci, že tohle jako musí... Víš, co nesnáším? Já úplně nesnáším, já tady teďka na Magdu ukazuju prstem, že nejsem naštvaná, ale já z hloubi duše nesnáším, když mi někdo řekl na vysoké škole, že tam je kvůli rodičům. A já říkám, aha. No, to jsem taky jako... Já vždycky prosím. Já říkám, tak já bych to v životě nevystudovala. V životě. No, ale ono to taky potom dopadlo, že ty lidi... No, u nás většina jako, to potom u nás jako někteří u nás dostudovali. Ale jako studovat pro rodiče, že to není zvnitřněné, že ten člověk nemá přesně, jak jsi řekla, vnitřní motivaci, to, že on to chce, že jemu to dává smysl a že on ví, proč to dělá. Jako vidina toho, že to dělám, protože to chtějí moji rodiče, to je katastrofa. Nějaké 2 písmenka před jménem, když už jsme jako ano, u toho. Ano, vlastně o ničem nevypovídající, protože ten vůbec člověk ne. Reálně se tím nebude živit, reálně nepůjde ne. jako a v tom pokud oboru. ano, tak vyhoří. Jak jsme vám předpověděli některý. Ne, to ne, ale vyhoříte. Je pravda, ale dívej se na druhou stranu. Ale my už jsme se rozkecali a to zase bude mega dlouhé. Tak to dáme na 2 díly. Ty lidi to nebudou chtít poslouchat. Tady naše dětství. A tak já myslím, že jsme řekli všechno. No, nejhorší ještě je,
že třeba pamatuješ si, já učitelka v životě, v žádném případě Magdo, ty jsi prostě hustá, ne, nebudu to dělat, fuj, nechci. Moje mamka celý život mi říkala, udělej si ten klavír, třeba budeš paní učitelka a jdi to zkusit. A no jasné, dobré, vykecej se, jasné, určitě. A kde jsem? Na klavíru. Jo, teď sedím na klavíru. Tady budu mít vystoupení, nebo... Ne, ale jo, a to je zase jako husté, ale to už jsme někde jinde. Každopádně poslední věc, co bych chtěla já říct všem rodičům, a týká se to školství. Nechte ty děti bejt. Jo, ne. Jestli půjdete za paní učitelkou, panem učitelem říkat, jak mají učit, co se vám nelíbí v té škole, že to mají dělat jinak, nebo že to dítě prostě doma tohle nikdy nedělá, takže ať si nevymýšlí. Zkuste, já vím, že to je těžké, a někdy jste v právu, to nebudu říkat, že ne, protože jsou různé situace, zkuste jít za tím učitelem s tím, proč to takhle dělá. Nechte si to vysvětlit, nechte ho mluvit, jenom se zeptejte. On většinou, pokud to všechno dobře zapasuje se a je tam člověk, co tam má být, jsou toho vrtím, tak on vám to dokáže on vám to dokáže zdůvodnit a vysvětlit. Ale zkuste, než mu dáte jako ceres, že takhle ne, tak zkuste opravdu si vyslechnout, proč nějak postupoval, proč takhle učil a neučil. A zkuste jako si to jenom vyslechnout, protože někdy dojdete k tomu, že on ví moc dobře, proč to dělá a proč zvolil takové metody. To je asi poslední, co já bych řekla k rodičům. A že vám držím palce a že děláte to nejlepší pro život svých dětí, protože to je naše hlavní klíčová věta našeho podcastu. Takže každý máme dětství, které nás utváří. Přesně. Děkujeme, že jste doposlouchali až tady. Dneska to bylo náročné. Bylo to náročné, my to zkusíme sestříhat tak, aby to náročné nebylo naposled. Tam se stříhat nebude. Nemluv mě do toho. Ne, já jsem si to užila. Tohle, to jsou úplně moje témata. Ještě bych 4 hodiny tady mluvila. Pojďme. Já to potřebuju říct. Ne, jsem srandu. Takže děkujeme, že jste doposlouchali až sem. Teď už ano. Aneta, doufám, skončila. Jo? Děkujeme. Dobře. Mějte se hezky, dejte nám vědět, zkuste nám dát nějakou zpětnou vazbu, jestli vám to něco dalo nebo i vzalo. Budeme rádi za cokoliv. Takže ahoj. Ahoj.